Dobrý den, vážená komise, milí posluchači. Mé jméno je Aneta Pátková a já jsem si pro vás připravila práci na téma studium obsahu vybraných polyfenolických látek v průběhu zrání semen hrachu. Proč jsem si zvolila právě takové téma? Proč zrovna studium polyfenolických látek v hrachu? Tohle téma mi přišlo zajímavé a chtěla jsem vyzkoušet něco nového. Přímo studium polyfenolických látek v hrachu mi nabídla až moje konzultantka magistra Petra Krejčí, která již téhle problematice se věnovala. Publikovala několik prací na studium polyfenolických látek v hrachu. Zde jsou body, které bych vám chtěla ve své práci představit. Chtěla bych vám představit kvantifikované struktury, studované materiály, přípravu vzorků lehce popsat, analytickou metodu, která byla použita, a výsledky a závěr. Nyní si řekněme něco vůbec, co jsou ty polyfenolické látky. Jsou to látky, které se přirozeně vyskytují v rostlinách a mají pozitivní vliv na naše zdraví, jako například antioxidační anebo protinádorové. Tyhle látky jsou pro nás velice důležité a nejsme schopni si je vyrobit, proto je přijímáme v potravě. Vyskytují se v mnoha druzích zeleniny, jako například v luštěninách, obilovinách, bylinách. Monomerní jednotka polyfenolických látek vidíme zde, buď se zaznačuje takhle nebo takhle, a je to fenolický kruh, který je tam více než jednou. Nyní si řekneme, jaké struktury jsem vybrala pro mou práci. Máme tady apigenin, delfinidin, kyanidin, pelargonidin a delfinidin-3-galaktosid, který je glykosidem od delfinidinu. Kromě apigeninu, který se řadí mezi flavony, tak ostatní struktury se řadí mezi antokyany. Nyní si představíme studované materiály. Pro studium jsem si zvolila 4 genotypy hrachu. UI92, UI1794, UI64 a Kameor. Studovala jsem je ve 3 vývojových stádiích. Ve zralém stádiu, ve stádiu 17 dní po opylení, které se značí v mé práci číslem 2, a stádium, které se značí 4, je 23 dní po opylení. Jak si můžeme zde všimnout, tak Kameor jako jediný z těch genotypů není pigmentovaný a tohle bude hrát roli ve výsledkách mé práce. Nyní teď něco k přípravě vzorku. Pro přípravu jsem využila tyhle přístroje. Využila jsem na začátek kulový vibrační mlýnek, který byl použit k rozmělnění osemení hrachu. Následně byla použita ultrazvuková lázeň, poté byl vzorek přečištěn na kolonce SDBL, následně byl odfoukán, zakoncentrován dusíkem, poté byla vybrána a použita metoda HPLC, což je vysokoúčinná kapalinová chromatografie. Zde máme výsledky z vysokoúčinné kapalinové chromatogramy. Zde mám důkazy, že se vybrané studované polyfenolické látky nacházejí ve vzorcích hrachu. Zde jsou vyznačené tučně retenční časy daného studovaného polyfenolu. Nyní se přesuneme k výsledkům a porovnáme si jednotlivé genotypy. První se podíváme na genotyp UI92. Zde vidíme, že nám převládá žlutý sloupeček, který nám značí delfinidin. Vidíme také, že druhou látkou, která zde dominuje, je pelargonidin. Můžeme si také všimnout, že u nejmladšího stádia genotypu nebyl zaznamenán delfinidin-3-galaktosid, což je glykosid od delfininu, takže můžeme říct, že probíhala glykosylace delfinidinu. Následně vidíme, že tady máme velice nízké hodnoty apigeninu ve všech vývojových stádiích. Nyní se přesuneme na genotyp UI64. Jak vidíme, zase nám zde převládá delfinidin. Dále zde můžeme vidět, že pelargonidin je zastoupen hned jako druhý. Typ UI64 by mohl být dormantní a značí o tom i tyhle výsledky, že se zde nenachází glykosid, který na sebe váže vodu. Jak můžeme vidět, tak zde máme apigenin a zde má zase stejně nízké hodnoty. A kyanidin má nejvyšší hodnotu v prostředním vývojovém stádiu, což znamená 23 dní po opylení. Nyní genotyp 1794. Jako v předešlých nám zde zase převládá delfinidin a jak můžeme vidět, tak jako v předešlém UI92 zase se nám neukázal delfinidin-3-galaktosid v nejmladším stádiu, což znamená zase glykosylaci. Pelargonidin má víceméně podobné hodnoty a apigenin má víceméně také podobné hodnoty. A jak můžeme vidět, tak kyanidin má zase nejvyšší hodnoty ve 4. stádiu.
Nyní se podíváme na poslední genotyp, čím je kameor. V tomhle genotypu se nachází nejméně polyfenolických látek. Jak můžeme vidět, tak u dalších starších stádií nemáme obsažený stále kyanidin, ale ostatní látky už jsou zde obsaženy. Hlavní látkou, která je zde obsažena, je pelargonidin. Nyní se podíváme na porovnání výsledků vývojových stádií hrachu. Zde máme nejmladší stádium, což značí 17 dní po opylení, a jak vidíme, delfinidin zde stále je nejvíce obsažený. Můžeme také zde vidět, že v ani jednom genotypu není obsažený delfinidin 3-galaktosid. Jak si můžeme všimnout, tak u kameoru jsou obsažené pouze 2 látky, a to je apigenin a delfinidin. Taky si můžeme všimnout, že většinou hodnoty apigeninu a pelargonidinu jsou víceméně stejné, až tedy na kameor, kde pelargonidin není obsažený. Nyní vývojové stádium 23 dní po opylení. Jak vidíme, zase nám zde převládá delfinidin, až tedy na kameor, kde nám převládá pelargonidin. Také vidíme, že u genotypu I64 není obsažen delfinidin 3-galaktosid. A poslední vývojové stádium, což je zralý hrách, vidíme, že delfinidin je zase nejvíce obsažená látka, až tedy u kameoru. Můžeme si také všimnout, že delfinidin 3-galaktosid není obsažený u I64 a vidíme také, že velice nízké hodnoty jsou u apigeninu a u kyanidinu. Závěrem bych teda chtěla říci, že delfinidin je nejvíce obsaženou látkou v genotypech. Můžeme si také všimnout, že nejméně obsaženou látkou a nejméně zaznamenaných hodnot měl delfinidin 3-galaktosid. Jak už jsem se dříve zmínila, docházelo takzvaně ke glykosilaci, což může mít také vliv na dormanci. Víme, že glykosidy na sebe váží více vody a to ovlivňuje dormanci. Jak jsem se už dříve zmínila, u slajdu, kde jsem popisovala genotypy hrachu, jsem se zmiňovala o pigmentaci. Pigmentace má vliv na dormanci. A jak vidíme, tak kameor má nejméně obsažených polyfenolických látek, což značí, že tenhle hrách bude ze všech ostatních nejrychleji klíčit. Protože když osemení hrachu je nepigmentované, saje více vody. Jak jsem se teda zmínila, tak kameor bude nejvíce nedormantní, protože tedy je nepigmentovaný. A tohle by mohlo být dalším pokračováním ve studiu. Děkuji vám za pozornost, to je ode mě vše.